Takže čauky lidičky, vítejte u mého prvního videa. Jmenuje se tahle hra, se jmenuje Shake and Fidget. Moji kamarádi to hrajou a i já, jakože mě to docela baví. Jsem úroveň 10 a teď bychom se měli vydat docela na hru. Takže první tady máte zkušenosti. Vidíte, tady tenhle rámeček. Tady tenhle rámeček. No, takže bychom začali hrát. Nevím, proč to říkám dvakrát. Takže půjdeme do hospody, tak vypadně. Jo, kdybyste to někdo začal hrát, tohle si vůbec nejdete. Jděte sem, tady dám třeba jeden zlaťák a 56 stříbrňáků a pak to máte s těma kalíškama jako vždycky. Klikněte a co bude mít nejvíc zkušenosti, tak na to prostě vezměte a dejte přijmout. Můžeme se bude trvat 3 minuty a 30 sekund. Zbroj, vidíte tady takhle máte lepší a lepší. 8 si. Jsem třeba lučišník a potřebuji si lepšovat obratnost, vytrvalost a občas i štěstí, pokud chcete. Jdeme si koupit nový luk, který na něho nemáte obratnost. Hlavní si, pokud jste útočník, tak si dejte sílu a vytrvalost. Pokud jste útočník, tak obratnost a vytrvalost. A pokud jste čaroděj, tak inteligenci a vytrvalost. Takže jdeme na můj druhý účet. Ještě se roztočíme. Jo, to se teď možná přidalo, to je tak rok už. A roztočíte si a dáte toto všechno můžete mít. Jednu věc toho prostě můžete mít. No, já jsem dostal 5 zlaťáků a 14 stříbrňáků a on se vždycky tak urazí, nevím proč. Někdy se prostě urazí. Já jsem zatím dostal jenom dřevo, šutry, toto a to je tak vše. Nebo a jo, občas ještě tohle třeba a knihu jsem jednou dostal. Hlídka, to si vždycky dáváte, třeba když to hrajete ve škole a čekáte, když jste na přestávky, tak si to třeba dejte na hodinu a max. Hodina. Podzemí, tady získáváte od levelu 10, 11 nebo 12, dostanete klíč a za ty klíče se vám tady budou odemykat různé věci. Já jsem třeba už na mém telefoně jsem už 41 a mám trosky gnárku, doly slávy, znesvědčené katakomby a sluj hrdlo řezu. Promiňte, ale mě to moc čtení nejde. Moje kamarád je tak 200 něco a on má úplně tohle. Nemyslím, že to má, já tak nevím. Jo a první klíč je z nevěst tady tohle. Já to nechci prostě číst. Zbrojena, počkej, mám na ten luk. On stojí 22, aha. Takže bychom se měli vrhnout na ten můj druhý účet. Na Fokumix Falteby mezinárodním trojice. Jdeme do hospůdky. Třeba tady jsem kouzelník. Jo, do arény tady teď se nově přidal, že můžete jen zaútočit na tyhle 3, co můžete vybrat. Já jsem, počkejte, postava? Jsem 13. Jednou kolik? Cože, ne. Co pár. Do arény půjdu, tady půjdu zneškodit. Tady tohle, těho mám mít. Koupit. Přeskočit, dodal jsem ho, dobrý. Postava. A 13, takže bychom měli tady. Takže zbrojené.
No jasně. Toto... Ne, arena hlídka podzemí. A tady třeba já už jsem porazil 3. A musím porazit to nemrtvý. Jo, pokud si dáte síň slávy, tak tady máte úplně všechny lidi. Na mezinárodním různým je jenom. Pokud jste jenom na mezinárodním, tak jenom na mezinárodním. Promiňte, ale já teď musím jenom trošku pohybnout s kamerkou. Promiňte. Tak, dobrý. Toto jsem třeba dostal v podzemí, myslím. Jo. Toto. A myslím, že i toto. Teď nevím, protože já jsem teď vážně dlouho jsem na počítači Shaken Fidget nehrál. Mě hrál teď na notebooku a na telefoně. Hlídka, arény, pošta, cech. Jo, pak stejlete cech za 10 zatělků a pak si tady můžete pojmenujete, jak si to chcete a můžete si pozvat jakékoliv kamarádi. Třeba já jsem z našeho cechu, co mám na světě 11, tak tady jsem druhý a můj kamarád je první, protože je 200 něco. A je král, protože založil ten cech. Takže jdeme darovat pár zlaťáčků. Daruju třeba, třeba 3. Tohle naší pokladnice je 5. A třeba tady vylepší. Tak hospoda za 5 minut. A tady jo, ještě roztočit, jak víte, že už ještě jsem v nose. Co jsem dostal? Rukavice, jdem se. Branič. No tak to prodám. Počkej, tohle máš brnění. Zbrojena. Prodat. To je třeba dobré. Počkej. Jo. Čarobchod, jdeme. Kniha. Výdrž, tak to. Ještě jsem, jo, inteligence. A nedostatek. To jo, kdybyste se vám to tady tak náhodně začalo plnit, tak to třeba máte tady štěstí, tady třeba mám inteligenci, štěstí, výdrž. Nebo tady, no výdrž, všechny, že tady všechno se mi vyplní na 7. Dám to pryč. Všechno jsem ztratil na 7. Dám si to? Všechno. Jo, toto jsem dostal fakt asi od zemí. Tady máme za minutku. Jo, tady toto, kdybyste si něco chtěli koupit, tak to vám akorát rychlí cestu. No, to jsem jako ochučit tohle. Já nejsem prostě moc vtipný a takže bychom mohli, že si koupím koně. No, dějte se. Kráva jen o 10. Jo, toto je strašně drahé. 25 houbiček. A máte to na 14 dní, všechny jako zvířata. 14 dní. Tak já bych, kdybyste vydělávali už třeba 2 zlaťáky za jednu misi, tak bych si asi koupil toho koně. Ten vám to zrychlí o 20 a moje kamera neumí moc zaostřit. To je spíš můj foťák. No takže, o 2 minuty. 2 minuty hrát. Hospoda. Zamři. Jo, kdyby vám nechtěli byste se dívat na ten zápas, tak jen vezmete, přeskočit. A
Všechno se vám vyplní, akorát jste jen přehodili ten zápas. Hej. Já 47. Stimout. Postava. 6 000. Cechy mám založený. Jo. Cože dal. Tak třeba pojím. No třeba 7, no. Lidi, videa budu občas vycházet, protože já teď chodím do školy. Takže jakože moc často třeba jenom v neděli budu vycházet, jenom v pátek. Dneska třeba jenom v pátek. Dneska jsem začal první video v pátek. Nevím. Dál říkal, takže hospoda, dobrý počty po čtvrtcech, s klavy. Takže tam se juknu na různé lidi, třeba tady tenhle. Podzemí, nemáme, pevnostku. Jo, kdyby něco pro info, a abyste mohli toto založit, tak musíte mít pevnost, být level 25 a mít 100 zlaťáků. A bude to trvat 15 minut, než se vám to postaví. Takže to bychom měli. Za 40 sekund, tak to se ještě chvilku počkám. A ještě ne, cech. A sekund, no. Radimuxix. Nevím, to jsem ještě, to bylo tak před 3 rokama, než jsem to začal hrát. Prostě já nevím, to bylo hodně dávno. Arena hlídka. Staj. Já se asi koupím pak to. Co? To nevím, to napsané. To zkusím tak přiblížit. Houbička. Já nevím, co bych vám tak řekl, tak se zkusíme tu telku, co to je. Já jdu zaznám. Počkáme. Já nevím. Jo, a tady za peníze u houbičkáře si můžete kupovat třeba za 500 korun 400 houbiček. Za... Hospoda. Zkuste Sukubus červených světel. Houba. Tak co dáme? Tady. Tady toto. Jo, a kdyby vám touha po dobrodružství, tak přijdete jenom za ním. A měli byste, no tak za houbičku vám to dá tak 20%. Já nevím kolik přesně. Tady.
No, Radimuk. Zase můj. Radimuk. Já nevím, já bych asi tohle video zakončil, že půjdeme se ještě vypnout. Je to už? Ne. Takže já bych se asi s váma loučím. Stejně to zase za chvilku za kamarádem. Takže já bych to ukončil. Tak zdař Bůh. Tak Hasánek Pasánek a nevím co dál říct. Takže čauky pauky.